Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas a dneska si ukážeme kompresory na plnění vzduchových zbraní a vzduchových lahví. Tak pojďme na to. Takže zde vidíme ucelenou nabídku našich kompresorů, které naleznete na webu ballistas.cz. Na prvním místě je kompresor Venox, jedná se o základní model, který jsme dovezli již několik let zpátky a opravdu funguje dobře. Následně si v tom videu popíšeme, co který ten kompresor umí, v čem jsou výhody a nevýhody daných kompresorů. Na druhém místě je teďka novinka, taková alternativa k tomu základnímu kompresoru a je to kompresor Venox Pocket. Na třetím místě tady máme Venox Kratos, je to už větší kompresor, který je vhodný i pro plnění vzduchových lahví. No a potom nejdražší kousek, a měl by být tím pádem i nejvychytanější, tak je to kompresor od anglické značky Hill. Tak pojďme se podívat jednotlivým kompresorům na zoubek, řekneme si, co umí, co neumí a co od nich vlastně máte očekávat. Takže vrátíme se k našemu prvnímu kompresoru od značky Venox a vlastně je to úplně ten základ, jak jsem již říkal, a teďka si ukážeme technicky, jak to vypadá. Zezadu si ho zapojíme do proudu, vepředu vlastně máme konektor, do kterého dáme vzduchovou hadici, nebo na kterou napojíme vzduchovou hadici, a z vrchu máme displej, kterým se to ovládá. Zde si nastavíte, například já jsem si tam nastavil 250 barů, to znamená, chci tu danou nádobu natlakovat na 250 barů. Ještě si řekněme, zkoušeli jsme to na zbraní, která měla obsah kartuše 425 kubických centimetrů. Zde jsme to nafoukali z 0 na 250 barů zhruba za nějakých 15 minut. Pak jsme to zkoušeli na Krajtovi, to znamená na vzduchovce Krajt, která má nějakých 285 kubických centimetrů, a zde 0 na 300 barů to trvalo 10 minut. Teď vám ukážu, jak je ten kompresor hlučný, je chlazený vzduchem, takže ho můžeme pustit bez problému, nemusíme mít strach, že by se přehrál. To znamená, máme všechno zapojené, zapneme on-off a chvíli to potrvá, než najede celý ten hluk. Vidíte, zatím to jenom fouká. A teďka už naběhl i vlastně chladicí systém. Toto je nějaký maximální hluk, který to dělá. Stále mě můžete slyšet, ale vidíte určitě, že to je hlučnější. Do garáže je to v pohodě, nebo do sklepa. Tak, vypneme si to. Teďka vždycky chvilku dobíhá ten ventilátor, aby se to ochladilo, ten kompresor. A zde myslím si, že to je všechno. Jediné, co opravdu řeknu, k těmto malým kompresorům dokupte si ten externí filtr, protože do té zbraně se mohou dostávat nečistoty a to je to poslední, co chcete. Ta zbraně je drahá, jakmile se vám to dostane do kartuše, může to jít do regulátoru, může vám přestat fungovat, takže doporučuji externí kompresor. Tak, pojďme se trošku blíže podívat na Venox Pocket. Já vám je nejdříve trošku velikostně srovnám, takže obrátím to tak, abyste to na tom videu viděli. Ten Venox Pocket je ještě o něco menší, je skladnější. Co se týká výšky, tak je stejná. Jo, je to plus minus stejné. Oba dva mají madlo na vrchu. Jak říkám, já preferuji, aby ten kompresor byl co nejmenší. Ale záleží opravdu, co chcete. Tento je pomalejší. Zapojíme si ho teda do proudu. Zde se nastavuje vlastně, zde to není na displeji, ale nastavuje se tlak, kterého chceme docílit na klasickém manometru. Na přední straně zmačkneme tlačítko on-off a zprovozní se nám displej. Zde začne fungovat větrák a nyní můžeme tlačítkem on-off vždycky, nebo start-stop, můžeme zapnout ten kompresor. Ono se to nezdá, ale opravdu subjektivně je tižší. Ten kompresor vydává jiný zvuk než ten první. Zase je o trošinku pomalejší. Teď si ho vypneme, řekneme si k tomu ještě nějaké další věci. Zase je to vzduchem chlazený kompresor, takže nemusíte mít strach, i když ho pouštíte na prázdno, on se nepřehřeje, chladí ho klasický větrák. Co se týká rychlosti plnění, zde jsme plnili láhev na vzduchovce o objemu 480 kubických centimetrů.
Když jsme to plnili z 0 na 300 barů, tak to trvalo zhruba 20 minut. A když už to plníme ze 150 barů na 300 barů, což je taková ta klasika, jak to budete používat, tak zde to bylo za nějakých 10 minut. Bohužel jsme neplnili oběma těma kompresorama jsme neplnili stejně velké láhve. Jenom pro upozornění, u toho prvního kompresoru jsme plnili láhev 425 kubických centimetrů, zde jsme plnili 480. Proto to trvalo o více déle. Kdyby jsme plnili stejné láhve, tak tím to asi naplníme za 15 minut a tím to za 17. Jo, tak to jenom pro takové upřesnění. A teď už se přesuneme k tomu hlavnímu kompresoru, což je Venox Kratos. Takže zde máme taky jednu z našich novinek a náš takový nejlepší v podstatě z té naší řady kompresor. Je to kompresor Venox Kratos, který je určený i k plnění tlakových láhví. Nejdříve si řekneme nějaké technické informace k tomu. V podstatě, jak jsem říkal, je to vodou chlazený kompresor a ten čas toho plnění, pokud plníme 480 kubických centimetrů ve zbrani, tak z 0 na 300 barů to trvá zhruba 13 minut, takže je samozřejmě nejrychlejší. A když plníme ze 150 na 300 barů, což je takové nejběžnější používání toho kompresoru u těch zbraní, tak to trvá pouhých 5 minut, což je pro mě jako fantastická hodnota. V podstatě to nejste schopni tak rychle nafoukat ruční pumpou, jedině tlakovou lahví, ale těch 5 minut je čas, kdy si na chvilku odpočinete a tu zbraň si dofoukáte. Co se týká 7-litrových tlakových lahví, tak zde můžete tím kompresorem to natlakovat také. Bude to trvat zhruba 2,5 hodiny, záleží, pokud jdete úplně od 0, tak to opravdu bude trvat ty 2,5 hodiny a budete to muset tlakovat na několikrát, protože v průběhu těch 2,5 hodin ten kompresor se například vypne a bude potřebovat schlazení, to znamená, budete muset zavřít tu láhev, nechat kompresor chvilku schladnout a potom pokračovat. 2,5 hodiny provozu v tom plném zatížení na ten kompresor to nezvládne najednou. Výhodou je, že to tu láhev zvládne naplnit, ale co si budeme povídat, málo kdy to budete plnit od 0, v podstatě tu láhev, jenom když si koupíte novou a zase je dobré, že tam ta možnost je, ale většinou si tím budete plnit ty zbraně. Co se týká váhy, jak jsem už ukazoval, když to porovnáme co do velikosti, tak můžeme si to porovnat například s tímto kompresorem. Ona ta výška je stejná, akorát prostě hloubka je jiná a tento kompresor můžete mít na placato. Vždycky ho mějte nastojato, protože je chlazený vodou. Tyto boční nožky, ze začátku jsme si říkali, že by to možná šlo položit na ležato, ale nejde to, protože je tam to chlazení, takže je to jenom o tom, že to můžete dát ke stěně a ty nožky tam jsou kvůli těm vibracím, aby vám to do té stěny nebouchalo plechem. Zase na druhé straně to nedávejte ke stěně, protože je tam bezpečnostní prvek, který potřebuje, abyste měli prostor. Teďka si můžeme vlastně říct, jak ho uvedeme do provozu. Na vrchní straně toho kompresoru máte víčko, které sundáte. Je tam taková krytka, kterou doporučujeme vždycky vyndat kleštěma, abyste do toho víčka pěkně viděli. Takže ji vytrhněte, nemá to vliv na záruku a je to pouze designový prvek. My to takto doporučujeme, je to i v popisku uvedené, abyste skrz to víčko viděli hladinu té chladící kapaliny. Potom vlastně koupíte si destilovanou vodu, klasickou, jak do auta, a dolijete ji dovnitř. Ve chvíli, kdy ji dolijete, po vypouštěcí vlastně otvor, dolijete ji, zapněte kompresor, nechte to probublat. Většinou to je tak, že ji musíte 3krát ještě doplnit v průběhu toho prvního nastartování, protože ta voda se dostane do toho koloběhu toho kompresoru a vlastně zmizí trošku. Takže dolít vodu až po rysku, nastartovat kompresor, nechat ho chvilinku jet, on nasaje tu vodu, zase doliju tu vodu, zase to nechám chvilku jet, zase doliju. A až vidím, že se ta voda nestrácí, že tam je, v tu chvíli je ten kompresor připravený, můžete to víčko zašroubovat a vlastně začít kompresor používat. Další, co zde vidíme, tak je zde ovládání maziva. Doporučuje se vždycky každých 6 hodin toho provozu udělat jednu celou otočku, to znamená celé dokola, a zase tam nadávkujete to mazivo. Nezapomínejte, značte si provoz na provozních hodinách.
Náš technik například si zde už i nainstaloval provozní hodiny, nainstaloval si zde i teploměr, už to má trošku vychytanější, ale já si myslím, že stačí jenom si psat vedle toho kompresoru do sešitu, jak dlouho jel a potom si tam přidat mazivo. Na horní straně máte taky vlastně klasický manometr, kterým si určíte, na jaký tlak budete plnit. Je zde zarážka na 400 barů, protože přes těch 400 barů by to nemělo jít, ale potom si můžete nastavit od 200, anebo klidně od 150, to je jedno, až do těch 400 barů, na kolik to chcete plnit. Tak pojďme si ho na chvilku spustit. Spustíme si ho na chvilku bez té chladící kapaliny. To tomu neuškodí, ale opravdu jenom na chviličku, abyste slyšeli to, jaký dělá hluk. Ze přední části vlastně zapojíme klasický kabel. Zase jde to zprovoznit i na autobaterii, což je výhoda. Zapneme si. Rozjede se první větrák a vlastně můžeme ten kompresor nastartovat. Slyšíte, že v podstatě za mě, když to porovnávám, on vydává zvuk nějakých 65 až 70 decibelů a je to jeden z těch nejtižších kompresorů, které tu máme. Tak, já to zase vypnu. Takže klasicky vypnu, přestane jet větrák. Je to taková teďka momentálně, já jak jsem poprvé viděl ty kompresory, tak oni byly pár let zpátky, byly strašně velké. To, co tu máme v práci, ty drahé kompresory, které zvládnou opravdu plnění potapeckých lahví jednu za druhou, tak to jsou o velikosti tady toho stolu. Nedají se přenášet, toto je lehoučké, dáte to do auta, dáte to kdekoliv a je velkou výhodou, že to je vodou chlazené, ten kompresor. Ještě poslední věc. Výrobce v podstatě neříká, že byste museli mít nějaký externí filtr u tohoto kompresoru, protože je to řešené podobně jako tento kompresor Hill, ale my ho doporučujeme. Určitě je to lepší, protože vždycky je zase ne pro ten kompresor, ale pro tu zbraň je nejlepší, aby byl ten vzduch, co jde do té zbraně, co nejčistší a měl co nejméně vlhkosti v sobě. Jo, takže ten filtr tam nedáváte kvůli kompresoru, ale dáváte ho tam hlavně kvůli té zbrani. Tak, pojďme na poslední. Tak a zde je poslední kompresor z naší nabídky. Je to kompresor od anglické značky Hill, jak jsem ho již popsal. Není vodou chlazený, je vzduchem chlazený. Měl by také zvládnout nafoukání lahví. Výrobce samozřejmě preferuje, aby se tím plnili pouze zbraně, protože není to profesionální kompresor, tak jak jsem říkal. Ono na opětovné plnění tlakových lahví potřebujete velké kompresory, ale na občasné plnění se to dá využít. Tento kompresor je takové Ferrari z naší nabídky, nebo aspoň co se týče ceny. A pokud někdo opravdu je oblíbencem značky, nebo ne oblíbencem, ale má oblíbenou značku Hill a věří této značce, tak ho určitě doporučuji. Designově je nejhezčí, protože když si ho pustíme, tak samozřejmě hned se zobrazí zde displej. Můžete si všechno nastavit na tom displeji, měří i hodiny provozu. Co je určitá nevýhoda tohoto stroje je, že by po 50 hodinách provozu, zase za jak dlouho dáte 50 hodin provozu, ale je to jak u auta, po 50 hodinách provozu byste ho měli zaslat na odborný servis. On ten stroj stojí 29 000 a nějaké koruny k tomu, takže doporučuji ho zaslat k nám zpět a my ho oservisujeme. Není zapotřebí externí filtr, ale my ho doporučujeme vždycky ke všem kompresorům. A jak jsem již zmiňoval, není to kvůli kompresoru, je to kvůli té zbrani. Zde si nastavíte všechno, co chcete, to znamená nějaký tlak, kterého chcete docílit a další věci, které tam jdou nastavit. Já se k tomu zkusím přes ten displej procvakat a ukážeme si, jak je ten kompresor vlastně hlučný. Teďka slyšíme jenom nějaký větráček, což je nic, ale tak a snad ano. Takže když teďka do toho budu mluvit, obecně je, nebo můj subjektivní pocit je, že je hlučnější než kompresor Venox Kratos, je na má stejné hodnoty hlučnosti jako náš první kompresor. Je to proto, že je vzduchem chlazený, to znamená, ta teplota se musí strážet tím větrákem a
vypneme to, aby jsme byli více slyšet. Takže vypneme to. Jo. Je v pevném kovovém rámu, dá se přenášet, je z nich zdaleka nejtěžší, nejstabilnější, ale zároveň i největší. Měl by tím pádem z mého subjektivního pocitu vydržet nejdýl, ale nemáme je natolik odzkoušené. On ten výrobce se dost jistí tím, že po 50 hodinách provozu to musíte posílat na vlastně autorizovaný servis, takže když vám to ty hodiny měří, tak potom, když to pošlete později, tak my jako servisní středisko víme, že jste ty hodiny přesáhl a že tam ten servis neproběhl. Takže já ho určitě, tím, že ho máme v nabídce, tak víme, že je dobrý, že je kvalitní a že je odzkoušený a záleží, jestli si ho chcete za tu cenu dopřát nebo ne. Je to otázka značky, otázka designu, otázka toho, že tu máte displej, všechno si nastavujete přes displej, otázka taky toho, že vám to měří provozní hodiny, ale zase ty ostatní vlastně nevyžadují žádný odborný servis. Takže teďka jsem si k sobě přivedl Martina, našeho servisního technika, který se stará o veškeré reklamace, které přijdou do firmy, servis, ale taky zodpovídá nebo nám pomáhá při výběru některých složitějších produktů, protože se v tom technicky vyzná, dokáže posoudit, jak jsou prostě náchylné na některé věci a dokáže nám poradit, jestli je máme nakoupit a vám nabídnout, anebo od toho ruce dát pryč a radši tento produkt nenabízet. Tak Martine, řekni nám, jak probíhal vlastně výběr těchto kompresorů do naší nabídky. Tak, tento kompresor Venox tady už byl, než já jsem nastoupil, který je tu služebně dřív než já, ale podílel jsem se na výběru těch ostatních kompresorů, které jsou teďka v nabídce. Tak vlastně tady ta jednička a to je Pocket, čtyřka. A Kratos vlastně. Takže to se spodílelo při výběru těch kompresorů. Probíhalo tam nějaké testování, nebo díval se dovnitř? Dělali jsme testování, díval jsem se dovnitř, zkoušel jsem časy, plnění, a jak dlouho to naplní a nakolik se zahřívá a můžu říct, že rozdíl mezi tímhle kompresorem a tímhle v ceně jsou stejně, ale tenhle kompresor je rychlejší a více zahřívá. Tenhle kompresor tlačí o něco pomaleji, ale zase méně se zahřívá, menší teplotu, takže podle mě, pokud někdo nespěchá na to plnění těch zbraní, tak je lépe plnit i pomaleji. Nezahřívá se tolik ten vzduch a nezahřívá se tolik ten kompresor. A já vím, že ty jsi sám osobně měl doma tento kompresor. Měl, no. Fungoval bez problému? No, bez problému fungoval, bylo třeba jsem tam vyčistit ventily, což zákazníci nebo uživatelé nedělají a potom nám to posílají na reklamaci, což je zbytečné, můžou si to udělat doma. Přišli by vlastně nemuseli by být nějakou dobu bez kompresoru a bez plnění, mohli by střídat. Jasně, takže stačí kolikrát zavolat, jenom se zeptat, jak to čištění provést. Ano, jak to čištění provést vy jim poradíte, ale jinak žádné zásadní problémy s tím kompresorem si neměl. V podstatě zásadní rozdíl mezi těmito dvěma kompresory je velikost a je rychlost plnění. Pokud někdo na to hodně spěchá, tak určitě upřednostní tady tento. Pokud pro někoho nehraje zásadní roli ta rychlost, ale zase je opatrnější, chce, aby ta teplota byla nižší při tom provozu, tak bych doporučil tento Pocket. Ty sám za sebe, který z těch kompresorů by si vybral, anebo který teďka vlastníš třeba? No, teďka vlastním ten nový, ten nejlepší, co momentálně je. Jednak protože je chlazený vodou a jednak proto, že vlastně dají se s ním plnit jak zbraně, tak se s ním dají plnit láhve. Proto jsi ho hlavně vybral. Jo. Já vím, že jak jsem se s tebou bavil, tak velkou roli hraje to chlazení vodou a zároveň ten kompresor je díky tomu taky tižší. Takže a ty rozměry nejsou velké, takže má 3 zásadní výhody. Chlazení vodou, možnost plnění těch velkých tlakových lahví, Ano. tižší provoz a samozřejmě i ten rychlejší provoz. No a samozřejmě to je nejlepší na něm to, že když člověk plní, můžou stát vedle něho 2 lidi a můžou se o toho bavit a slyší se. Tak, dobrá, díky za názor. Není zač. Tak, teďka jsme si vyslechli rady a doporučení našeho servisního technika a taky názor, nebo vám řekl, který kompresor má zrovna doma.
On je trošku hračička, takže on všechny věci zkouší, všechny věci si trošku tuní. Jak jsem říkal, on už na tom kompresoru má v podstatě počítadlo hodin, má tam další externí teploměr a opravdu to zkouší a používá. Takže si můžete být jistí, i my, i vy, jako zákazníci, že tomu dáváme maximum a že vám chceme nabídnout kvalitní produkty. Za mě, já bych si vybral, pokud nemám doma láhev, to znamená, chci to jenom na plnění zbraní, tak bych si vybral jeden z těch malých a potom už jenom je otázka, jestli chci ten rychlejší. Já, jak jsem opravdu hodně ukecaný a na všechno tlačím, čas je pro mě důležitý, tak já bych si asi vybral ten rychlejší, ale je spoustu lidí, kteří zase preferují, aby to bylo tižší a dívají se třeba na tu teplotu při tom plnění, tak potom je jediným výběrem ten pocket, nebo jedinou volbou ten pocket. A v případě, že bych měl láhev, což se neděje, protože já si vždycky vemu jakoukoliv láhev z práce, naplním si to tu velkým kompresorem, tak bych volil tento kompresor, ten, co má Martin, protože pořád je malý a po v podstatě vypnutí kamery Martin ještě zmínil důležitou věc. On je stále vášnivý kuřák, tak říkal, že pro něho je taky důležité, že si může při tom plnění prostě dát s kamarádem cigaretu a bavit se u toho, aniž by ohluchli a aniž by si přestali rozumět. Kompresor Hill, jako určitě je to kvalitní stroj, je to ten nejdražší z naší nabídky, designově a obsluhou v podstatě ta top třída. Za mě já bych do kompresoru asi nedal tolik peněz, jenom kvůli značky, ale záleží na vás. Pokud máte dobré zkušenosti se značkou Hill, věříte anglickým produktům, tak určitě neprohloupíte. Proto ho v nabídce máme. Nikdy neuvidíte, že by u něho skladem svítilo velké množství kusů, protože je daleko méně prodávaný, ale svou klientelu si na to najde a někteří chcou mít všechno od stejné značky, nebo jsou s tou značkou už nějakým způsobem spokojení, už od ní nějaké produkty měli a my víme, že Hill nabízí pouze kvalitní produkty. Takže pokud chcete top kompresor, nezáleží vám na ceně, tak si můžete koupit samozřejmě tento kompresor Hill. Ještě základní doporučení, opravdu ke každému z těch kompresorů si kupte externí filtr, tak, abyste ušetřili vaši zbraň, regulátor v té zbraní od vlhkosti, která se tam vždycky tím vzduchem dostane. Takže se mějte a zase příště u dalšího videa.